První třetí možná asi Litvinov byl trošku lepší, měl tam šance a nás výborně podržel Pepis a pak si myslím, že jsme se zlepšili do obrany a ten zápas byl s obou stran výborný, Litvinov hraje výborný hokej a má hodně bodů, věří si, takže já si myslím, že hokej to byl výborný a zvládli jsme to perfektně nakonec. Hlavně vítězství 3-0 s Litvinovem, který vlastně, kterým se dařilo poslední zápasy a viděli jsme, že jsou nahoře a že to bude těžký zápas a my jsme zvládli parádě. Hráli 3-0 doma, tak je to super. Myslím, že od něj nějaký hráč to nevyhodil a my jsme se tam šermovali hokejkama a Dominik Uher to vystřelil do betonu a já už jsem měl prázdnou bránu, jenom z boku trošku. Bylo to pořád 1-0 a Litvinov hrál výborně. Ten hokej byl rychlej a docela nahoru dolů. Asi to zlomový bylo. Teďka jsme vyhráli 3 zápasy za sebou, no tak samozřejmě to je dobrý, jo. Musíme takhle pokračovat, je vidět, že už je to lepší, že dokážeme udřít i takovýhle zápasy a porazili jsme hlavně silného soupeře, což je dobře. No. My jsme ty výkony měli strašně na vlnách, a jednou jsme hráli výborně, pak dvakrát, třikrát hodně špatně, dostávali jsme hodně gólů a to se nám teď povedlo zlepšit, ale pořád nás čeká strašně moc zápasů, takže v tomhle musíme pokračovat. Jsem koukal, 9,5, to je dobrý. Tak říkám, kvalitní soupeř je výborně a teďka vyhrál spoustu zápasů za sebou a ty lidi to přitáhne. Je dobrý, že jsme se tomu takhle postavili a vyhráli jsme.